Krásný je vzduch, krásnější je moře. Co je nejkrásnější, co je... Prdele. Moment! Můžu dát, jo? Okay. To co dá? To budeš koukat, kamaráde, vole, puse, vole. Kamaráde, puse jako kráva, vole. Na to si radši sedni, kamaráde. Sedíš? No, sedím, no. Ty vole, kde jsi to vzal? Táta byl tenkrát na vodlíku, kdy se to tam pálilo. Ty vole, to si děláš prdele. Nedělám. Našel jsem to pod podlahou, když jsem chtěl schovat ty letáky na tu demonstraci. Nemáš panáka? Moment. Hele, jak jsi velký robil malýho panáka? To je jedno, Fando. Můžeš mi říct, co s tím letím chceš jako dělat? No to já právě nevím. Myslel jsem si, že bys to mohl dát Mikimu. Jako co bys tím dělal Mikeš, ty vole? Tak já nevím, tak by to třeba... Třeba by to spálil, nebo by to vyhodil. Jako spálil? No. No dobrý, ty vole. Kdo o tom ví? Hej, prosím tě, za koho mě máš? Nikdo. Tak kdo? Mimo Kamily a pár kámošů z práce, nikdo. Ty jsi čurák. Co v tom je? No právě, že všechno. Ty vole, víš, do jakého průzoru se nás oba dva dostal? Víš, do jakého průzoru se nás oba dva dostal? Ne. Do velkýho, kamaráde. Do velkýho. No to jsem si právě myslel. Jo, a proto jsi se jako přijel pochlubit sem ke mně, jo? No myslel jsem si, že to bude mít velkou cenu. No jak pro koho, kamaráde? Pro náš spolek asi moc velkou cenu to mít nebude, vole. To se pleteš, kamaráde. Jak to? Někdo by ti taky mohl za to utrhnout ruce. Jo. Ale i z palici, ty blbče. Třeba bysme to mohli někde prodat. Jo, a kde? No tak já nevím, tak třeba na Hukru. Mildo. Hele. Víš, proč nemůžeš být ve výboru? Protože jsi blbej, víš? No myslel jsem si, že máš nějaký známý, že by to mohlo třeba něco hodit. Jako si myslíš, že to má jako cenu? Tak nevím, tak... Milion? Milion? No. A teď už je na řadě legendární záznam absurdní komedie Václava Havla Audience. Osoby a obsazení: Sládek, Pavel Landovský, Vaněk, Václav Havel. No pojďte dál, pozadě se. Jak to jde? No, děkuji, dobře. No, cikulovat je... On byl fakt dobrý. Lepší než koule, že jo? Ano. On byl fakt strašně dobrý. Ty vole, čí to je? Myslíš tohle? To je Mikuláše. Tady byl včera. Ty jsi mu to nedal? Já ty myslíš ten štafetový kolík? No. No tak štafeta je co, příští týden, ne? Tak je čas do... Hele, tak tu složku někde bouchneme. A budeme mít na demušky. Dobře ty.